Fantoci slíbil Pině, že na lyžích schodí přinejmenším 5 kilo, a tak se rozhodl pro odtučňovací kůru. Stal se pacientem místní supermoderní kliniky, aby držel dietu podle předpisu profesora Birchermajera z Jalské univerzity. Pište si. $132 kilo přesně. No, je to tu moc hezké, že? A veselé, opravdu se mi to líbí. Moc příjemné místo. Co? Jak to? Co to děláte? Aspoň kousek chleba. Umírám. Já už to nevím. Kam mě to vlečete? Proč? Co jsem udělal? Vítám vás ve vašem novém domově. Děkuji, pane profesore Birchermajer. Ano, promiňte, pane profesore Birchermajer. To je z toho, že jsem ještě nesnídal. V čem spočívá dieta? Nechs. 20 dní absolutního hladování. Žádná potrava. Žádné pití. Cože? Žádná potrava? Promiňte, pane profesore Bruchomajere, k čemu pak je tu ten záchůdek? No tak ten je tu zbytečně. Po 6 dnech léčby byl Fantoci na pokraji sil. Tak co, mafie špagety, černý knír, jak se vede? Dobře, pane profesore. Jak dlouho ty nejíst špagety? Já už se ani nepamatuju. Už 6 dny. Ano, 6. Bravissimo. Když má mít moje kůra výsledek, musíte mít vůli sežresa. Ano, pane profesore. Kdo nemá vůli, tak... Ty se dívaj. Abych dosáhl tak silnou vůli, jak potřebuju, já zvu každý večer jednoho tvýho kolega k sobě na mou dinner, já jím, on kouká. On kouká, jak já jím. Kdo sáhne na jídlo, kaput. Tam ten nedost vůle kradl mě kousky chleba přímo z talíře, jak bych ho ani neléčil já. A za to dostal správně. Chceš dělat hosta u mé dnešní dinner dnes? Velice vám děkuju, pane profesore, ale dneska večer mám něco domluveno s jednou svou tetou. Chci napsat její jméno. Jaké jméno? Co mám napsat? Komenzi, Profesore. je na dě. Posaďte se. Prosím, hezky sedět. Ano, tak. Kam jsi to sedět? Kam jste řekl? Sem. Aha, sem jste říkal. Ano, prosím. Sem. Ano. Co pak máme dneska dobrého? Co pak máme? No, to jsou bavorské karbanáty. A ty karbanátky, škoda, že si nedáš Dobré jídlo, to je mužská věc. No to... 4 druhy maso, šunka, sýr, vejce. Vzpomínáš na svého kolegu, jak jedl? Jo. Tak trochu. Jako dort. Nechceš ochutnat? Am? Čekni si.
A když jsme pojedli, dobře pojedli, chodí se víno. Královské víno. Z údolí Rýna. Ano. Víno. Vidím. Ty sere, opečovaté, opečovaté!